Dobrý den, rád bych se vám představil. Mé jméno je doktor Miroslav Půža a provedu vás prezentací studijního oboru učitelství pro druhý stupeň základní školy ruský jazyk a literatura. Absolventky a absolventi studijního programu jsou vybaveni kompetencemi v oblasti řečových dovedností na úrovni C1 Společného evropského referenčního rámce pro jazyky a jsou schopni využít svých jazykových znalostí a dovedností zejména v pedagogické praxi. Mohou tvůrčím způsobem pracovat s různými typy cizojazyčných textů, mají odpovídající znalosti ruských reálií, kultury a literatury. Jsou připraveni vyučovat ruský jazyk na druhém stupni základních škol, mohou působit v oblasti vzdělávání dospělých, v oblasti mimoškolní výuky, mohou se uplatnit ve státním i soukromém sektoru, ve všech institucích, kde je požadována aktivní znalost ruského jazyka. V rámci přípravy na budoucí profesi absolvují celou řadu předmětů, z nichž některé v této prezentaci uvádíme. Jedná se o literaturu pro děti a mládež, didaktiku ruského jazyka, současný ruský jazyk, syntax, stylistika, didaktická technika ve výuce, hra v systému výuky a mnoho dalších. Naše katedra spolupracuje taky s mnoha zahraničními institucemi, z nichž některé v této prezentaci uvádíme. Z těch polských se jedná o Slezskou univerzitu v Katovicích nebo Jagellonskou univerzitu v Krakově. Ze Slovenska je to například Univerzita Komenského v Bratislavě nebo Univerzita Konštantína Filozofa v Nitře, ale samozřejmě spolupracujeme i s dalšími evropskými univerzitami v rámci programu Erasmus+, a nejen evropskými, ale i světovými. Naše studenty motivujeme k tomu, aby vyjížděli na studijní stáže, ať už krátkodobého nebo dlouhodobého charakteru, a studenti této nabídky velmi rádi využívají. Každoročně se také u nás na katedře koná mezinárodní konference Dialog kultur, kdy studentkám a studentům nabízíme vystoupit v rámci této konference, neboť na tuto konferenci přijíždějí naše kolegyně a kolegové právě z partnerských univerzit a nejen z nich. A pro studenty to může být úplně první seznámení s nimi. A na základě těchto kontaktů potom mohou cestovat právě na zahraniční univerzity a je to pro ně snazší. Také pravidelně se na naší katedře koná soutěžní přehlídka Ars Poetica Puškinův památník, což je soutěžní přehlídka pro základní a střední školy, jedná se o krajské kolo, kdy vystupující ze základních a středních škol prezentují svá kulturní vystoupení a vlastně na základě této účasti v krajském kole mohou potom se účastnit celostátního kola. Při naší katedře také působí divadelní skupina Inspirace, je složená ze studentek a studentů naší katedry. Ti si každoročně připraví pro své přátelé, pro své rodiče, pro veřejnost nějaké divadelní představení, které potom předvedou například v Hradci Králové v divadle Drák. Co se týče přijímacího řízení, podmínkou pro přijetí je absolvování bakalářského studijního programu ruský jazyk se zaměřením na vzdělávání nebo příbuzného pedagogického nebo filologického studijního programu se zaměřením na ruský jazyk. Absolventi bakalářských programů bez zaměření na vzdělávání dokládají absolvování předmětu modulu pedagogické propedeutiky na Pedagogické fakultě Univerzity Hradec Králové nebo předmětů obsahově podobných těm na Univerzitě Hradec Králové. Obor lze studovat jedině v kombinaci s jednou z těchto specializací učitelství pro druhý stupeň základní škol. Vidíte zde anglický jazyk a literatura, biologii, český jazyk a literatura, dějepis, etická výchova a další.
Pokud byste měli ještě nějaké dotazy, na které vám neodpověděla naše prezentace, nebo které jste nenašli na stránkách Pedagogické fakulty Univerzity Hradce Králové, neváhejte obrátit se na paní doktorku Janu Kostincovou, vedoucí katedry ruského jazyka a literatury, nebo na jejího zástupce, pana magistra Jaroslava Somra. Maily zde máte uvedeny, ale samozřejmě kontakty najdete i na stránkách Pedagogické fakulty Univerzity Hradec Králové. Děkuji vám za pozornost. Naschledanou.